Tam, kde se smrtka s létem snoubí, tam našli muži hrob. Tam, kde je léto symbol zhouby, tam našli muži hrob. Ve slaném buši slunce bělí lebky těch, kteří neuspěli. Dingo, kde jenom štěk nebdělí, tam našli muži hrob. Ve žlutých vodách s divým během, tam našli muži hrob. Ve zrádných tůních s měkkým břehem, tam našli muži hrob. Perlivý pruh se matně blízká, za vodní brázdou ptakopiska, živý hlas nikde nezastýská, tam našli muži hrob. Nocí se mrtvý jezdec žene, opouští muži hrob. Stádo je hrůzou poplašené, opouští muži hrob. V divokém rytmu nohy buší, dobytek vždycky mrtvé tuší, v oživlých tělech není duší, opouští muži hrob. Zeptej se hlídky, tati poví, vždycky je blízko hrob. Volají mrtví noční sovy z míst, kde je vždycky hrob. Smích slyší hlídka v mlžné páře, vidívá kradné bledé tváře, šedivé stíny za hvězd záře, blízko, kde vždy je hrob. Kousatí muži zelenáči padnou a ani nezapláčí, zaroste všechno do bodláčí, tak najdou muži hrob.